Dobrý den, vážení vesmírní přátelé. Mým úkolem dneska je ukázat vám, podat nějaký pokus, proč se planety obíhají po eliptických drahách. Tady máme setrvačník, který je daný, na něm je daný protizávaží, to z toho důvodu, aby se oddělil oběhový moment planety kolem Slunce a gyroskopický moment, který je vlastní tomu setrvačníku. Já teďka ten setrvačník roztočím a uvidíte, že vlastně gyroskopický moment je síla nebo momentová dvojice, která působí vždy proti akci, která tu změnu vyvolala. Já roztočím setrvačník a teďka z tohoto nulového bodu to kmitne do bodu A, do nulového bodu a do bodu B. Vidíte, že osa setrvačníku míří furt stejným směrem. A co je důležité, si všimněte této vzdálenosti, ta je velká, tady je malá. Ještě jednou, tady máme tu vzdálenost velkou a tady je malá. Toto vám vysvětluji z toho důvodu, že vám ukážu takovou prezentaci, co se stane, když je ta malá vzdálenost velká nebo malá. A je to z toho důvodu, že ten gyroskopický moment tvoří asi 2% celkového oběhového momentu. Proto něco dokazovat, co má jenom 2%, je velice těžké. Proto to ukážeme v příměru těch vzdáleností. Je to jedno, jestli se pohybuje, jestli se oddaluje kolo a kolo přibližuje, nebo jestli je tyč oddaluje, nebo tyč se přiklání. Je to jedno z toho důvodu, že je to pohyb relativní, to už říkal Albert Einstein, za to chválím ještě jednou. A teď vám ukážu, k čemu se vám všechno tohleto vysvětlovalo. Kolo roztočíme ještě jednou. Tak. A teď se podívejte, já kolo oddálím, to znamená, jak bylo oddáleno, a tato soustava se nám točí proti směru hodinových ručiček. Vidíte, že se točí proti směru hodinových ručiček. Jestliže, já to nechám dotočit, aby to bylo v tom stavu, co jsme to viděli, jestliže se to naopak bude ta vzdálenost zkracovat, to znamená, dostaneme tento stav, to je ta menší vzdálenost, soustava se nám točí na druhou stranu po směru hodinových ručiček. To je hrozně důležitý a tohle ovlivňuje celou tu excentricitu dráhy. Vidíte, že se to točí po směru hodinových ručiček. Tak, teďka já tohle stopnu a ukážeme si to, jak to vypadá teoreticky. Planetu Zemi dáme kousek jinam. Ještě než začneme vysvětlovat, je důležitý znát 3 zákony. Zákon o zachování momentu hybnosti, zákon setrvačnosti a zákon akce a reakce. Moment hybnosti znamená, že ten celkový moment soustavy zůstává zachován. Celkový moment. Zákon setrvačnosti Newtonův říká, že těleso se trvává v klidu nebo v přímočarém rovnoměrném pohybu, pokud není nuceno vnější silou tento stav změnit. A 3. zákon akce a reakce říká, že každá akce, podívám se třeba sem, každá akce vyvolá reakci, která je stejně velká, ale opačného směru.
Takže teďka, když si vezmeme, co jsme si ukazovali. Kolo máme v uzlovém bodě a vzdálenost mezi tím ramenem se nám oddálí. To znamená, že co se stane? Tady máme osu rotace setrvačníku, která byla vodorovná. Jestliže běží po orbitě, tak se nedostane takto, protože takhle do této polohy se dostala osa Země, osa nějakého tělesa, pokud by nerotovala. Ale protože rotuje, tak se musí dostat do tohoto stavu. A ta je rovnoběžná s osou v uzlovém bodě. To znamená, že jestliže přejde z uzlového bodu do bodu A, momentová složka síly nám takto tou sestavou otočila. A tomu říkáme akce. Vznikla akce, kdy je nutno, ještě jednou ukazuji, z tohoto směru se dostat sem. Jestliže vznikla akce, tak vzniká zároveň reakce, to je zákon akce a reakce. A tady tento směr byl, akce byla ve směru hodinových ručiček a reakce musí být proti směru hodinových ručiček. To je tento zelená šipka. A jestliže základní oběhový moment má tento směr a reakční síla má taky tento směr, to znamená, že plusový směr, to je černá oběhová šipka, a ta zelená oběhová šipka se nám sčítají. Proto tato plocha, která je pod tou zelenou křivkou, nám představuje moment a tyto dva momenty se sčítají. Máme tady 2+. Proto se bod A, který máme tady původně, se posunul do bodu A1. Když se podíváme, jak to vypadá v bodě B, tak původně byla osa rotace zase rovnoběžná. Když by to nerotovalo, ještě jednou to ukážu, tak by se to dostalo do této polohy. Ale protože setrvačník rotuje, tak se dostane do této polohy, to vodorovné. A co jsme s tím udělali? Museli jsme vyvinout určitou sílu, aby jsme to naklonili do vodorovné polohy, takže jsme využili nějakou momentovou složku síly, momentovou složku gyroskopického momentu. Takže tady máme, v bodě B nastala nějaká akce, která nám přetočila, nebo spíš udržovala, protože ten setrvačník Země si udržuje, nebo osa Země má vždycky stejný směr, takže osa Země se zachovala, momentová složka byla proti směru hodinových ručiček, musí následovat reakční složka, máme akci a reakce jde po směru hodinových ručiček, obráceném směru. A tady vidíme, že oběhový moment černý má plusový směr, co jsme si zvolili, a červený směr je proti směru. Červená šipka je proti. Proto se tyto dva momenty odčítají. A to odčítání toho momentu vlastně je tady ten červený moment se nám odečte. Takže teďka z původně černé orbitální dráhy, která působila, kdyby to nemělo rotační setrvačník, se nám stala dráha eliptická, která jde po červené čáře, tady máme úbytek momentu do nulového bodu a tady je nárůst momentu a zpátky do uzlového bodu. Takže se nám stalo, že bod B se posunul do bodu B1, to je tady, potom vzdálenost B1S je menší než vzdálenost SA1. To je, tady vám vzniká velká polosa elipsy a malá polosa elipsy. Teďka se vás zeptám, co je příčinou eliptické dráhy planet. Ptal jsem se různých odborníků, jedni tvrdili,
že je to způsobený zakřivením časoprostoru. S tím přišel Einstein. Potom druhý možnost je, co tvrdí lidé, kteří se tím zabývají, že to je způsobeno impaktem cizího tělesa. Tato eliptika, že je způsobena impaktem cizího tělesa. Třetí možnost je, že to způsobují gravitační síly ostatních planet, co jsou ve sluneční soustavě. A čtvrtá možnost je gyroskopický moment planety.